get my shoes and out the door. Five, I'm alive, six, seven, eight. Ahoj, já jsem Fabiana, zabývám se profesionálním boxem a takový tip pro vás, jak se dostat do boxu nebo do boxerského ringu. Stačí prostě chtít, vyzkoušet si to, nebát se, získat tím vlastně kondičku, uděláte i něco pro svoje tělo, takže bych jim mě doporučila. That turns into a beautiful evening, and together make a beautiful life. And if you wanna see, then come along with me, that's right. And if you wanna go tomorrow. Ahoj, tady Anička Lihartová, zrovna chodíme pro časopis Joy. A pokud byste chtěli být herečky, tak můžu vřele doporučit, protože je to super. Ale nikdy nedělejte nic, za co byste se v budoucnu styděli. Ahoj, já jsem Adriana, jsem fotografka. A jaký je můj tip pro čtenářky Joy, jak si jít se svým snem a být fotografkou? Čerpejte inspiraci ze všeho kolem sebe a fotte, co chcete, protože je to hlavně na vás, jak vám to půjde a jak se na sebe budete pracovat. Čau, já jsem Kamu, kuchařka, velká cestovatelka, hlavně dobrodruh. Chtěla bych vzkázat všem holkám, aby se nebáli vařit, aby zkusili tu kulinařinu trošku víc objevovat, protože to není jenom práce pro chlapy. Tak ahoj čtenářky Joy, já vás zdravím. Já jsem Veronika Mouková z Rešpedně a ráda bych vás podpořila v tom, aby kdokoliv z vás má nějakou vášeň, tak aby se nebál toho podnikat, jděte do toho. Nebojte se toho, co vám říká okolí. Můj tip je vzít si k sobě nějakého parťáka, který vás bude podporovat a bude vám pomáhat v nějakých složitějších situacích.